Lukášočku. To jsem mu fakt chtěl něco říct, a pak říkám seru na to. Ty krávo, ty kulky, ty vole, jděte do prdele, vole. Out. Jdete nebo co? Kde máme ty kuly, vole? A my nechcem. Že jsme dobíhali míst. No tady nebudou. Že se stačil dát ruku normálně, vole, že se nespadl, vole, normálně palicí, vole, na bránu. Ty vole, Pasín, vole, železný. Kvěda! Ale, to by si musel mít. Aby nemysleli, že už vyhráli, vole, když si podáváme ruce, vole. Hele, já myslím, že tak zítenky stačí poukázka a oni jsou emoce v tom náhlubu. Na něj! Vy nejste nový, víte, co vy stojíte. Na něj! Takže hrát! Na něj! Ty krávo, ber to! Hrajou. Já ti dám, jo? Akrát už se nesmíš! Ty Haťo! Pustíš ty? Lej. Já mám, ale já vím, bro. Nesodej, pojď! Já? Dobře. Ne, to byl dobrý. Dobrý. No. Klepičko. Já tu čáru nevidím, ale byl dobrý asi. Podle... Vejo. Já to vidím. Jedna. Dobrý. Mečuj! Ano! Jo, tak to jo, to pohodu. To můžeš ještě potom, ale pak já ti neskočím rukavice. Jo, jaký má dresy, ty si to No nejdu, koukejte tady, vole, máme stejný půl. tak to se vás musí podceňovat, ty ročníky předtím, vole. Děkuji. Výborně! Do piči, vole! Nevím, ale nevadí, 3-1, nevadí, kluci. Kolik? 5-1? 3-1. Neskoudej. Dobrá, dobrý. Hej! Jak to hraje do 10? Jako stejně. Jak to nehrál přeze mě, to je dobrý. Ty vole, to normální. To je dobrý, jo, 5-1. Já tam jdu po těch píč. Teď chvíle, Počkej, 5-1 hrajem, jo? 5-1. Hrajte, kluci, tam vzadu. Hele, Láďo, nejezdí nikam! Hraj, vole! Nic jim nedáme. Jo, tyhle, to běhavý, makavý, jo. Hele, Míra, pojď. Je to možné?